Отсюда. Помещаю все на внизу. Dáce, no a my si tak zhruba dvě minutky a nějaké ty vteřinky musíme počkat na průjezd prvním kolem, tak zhruba jezdci jedou tuto trať zhruba dvě minuty a 10 sekund. Matěj Lachomý. Technika se s Matěj Lachomý. Za ním Jarda Konstaníček se startovním číslem 108. A teď já to pokaňu se dopředu. A teď na to nebudu se Thank you.
Thank you.